Tak já mám dojem, že jsme se s Běloruskem potkali asi pětkrát, z toho dvakrát jako hráč a třikrát jako trenér. Myslím, že všechny ty zápasy jsme zvítězili, ale ten nejtěžší nebo ty dva nejtěžší zápasy nás nakonec čekají teďka v baráži o mistrovství Evropy a my uděláme určitě všechno, aby jsme postoupili. Tak v těch 90. letech to patřilo Bělorusko k těm slabším soupeřům pro nás, takže to bylo příjemné, protože jsme patřili do takového třetího výkonnostního koše, ty Bělorusové bylo pod náma, takže tam jsme si mohli radovat z vítězství, jinak jsme to měli složitější a pro nás to byl příjemný soupeř. Bělorusové šli ohromně nahoru a už to bylo vidět na té poslední kvalifikaci v Holandsku, kdy jsme otáčeli výsledek z 1-3 na 4-3 a nebylo to vůbec jednoduché. A když jsem viděl jejich poslední zápasy, tak opravdu mají velmi silný tým a nečeká nás nic lehkého a budeme muset podat náš nejlepší výkon, nejlepší hru, aby jsme byli úspěšní. Přijďte nám zafandit, pomozte nám, staňte se naším dalším hráčem, my vám slibujeme, že tam necháme všechno.